Nejdůležitější kulturní událost ve Strakonicích, kterou je každé dva roky Mezinárodní dudácký festival, patří už několik dnů minulosti. Dnes vám nabídneme poslední ohlédnutí za touto akcí, která Strakonice proslavila po celé Evropě. Takzvaná jedárna u Hradního příkopu se během festivalu stala jedním z center zcela neformální zábavy. Před časem zrekonstruované sklepní prostory sedly přesně na míru zejména takovým divochům, jako jsou holandští Highlander nebo horkokrevní zpěváci, tanečníci a muzikanti z Maďarska. Podstatně komornější atmosféra panovala při dvou koncertech v kostele svaté Markéty. Jak sobotní Laudate Deo Omnis Terra, tak nedělní mezinárodní mše přiblížili dudy jako nástroj, který dokáže navodit i hluboce meditativní náladu. V sobotu se o působivé vyznění postaral brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů společně se smíšeným sborem Hlasoň a pěveckým sborem Gymnázia Strakonice. Pestrou hudební nabídku připravili pořadatelé z městského kulturního střediska Strakonice i tam, kde se neplatilo vstupné. Zdarma byly nejenom oba průvody městem, ale i některé další pořady, třeba koncert středověké hudby na Hradním nádvoří, kde své umění vedle jiných souborů naplno prokázali také rakouští Fajtl nebo česká kapela Holba. Festivalová atmosféra plná hudby, tance a zpěvu se z tradičních pódií a kulturních stánků přelila i do ulic jihočeského města. Muzicírování se ozývalo z nejedné hospody a po celou sobotu a nedělní dopoledne bylo hodně rušno také na Palackého náměstí. Tam jste mohli navštívit tradiční jarmark a potom si poslechnout řadu domácích i zahraničních souborů, třeba slovenský ponitran. Jedním z pořadů letošního festivalu byla komponovaná přehlídka lidových krojů, kterou výkladem doprovázela uznávaná etnoložka Jiřina Langhammerová. Diváci si tak mohli zblízka prohlédnout kroje, jež se při různých příležitostech nosily v národopisných oblastech Čech i Moravy. Domácí modely navíc doplnili členové zahraničních souborů. Ve svatebních úborech se publiku představil například turecký či chorvatský pár a nechyběla ani ukázka kroje ze španělské Galicie. Tam jsme viděli svět muslimský, toto je svět z Galicie, která je katolická. Zatímco turecký soubor Anadolu je už pravidelným účastníkem dudáckého festivalu, jeho krajané z Aegean Folk Dance Group přijeli do Strakonic poprvé. Folklorní skupina existuje od roku 2006 a na různých akcích šíří bohatství a rozmanitost lidové kultury Turecka. Českou premiéru měli Aegean Folk v roce 2009 při folklorních slavnostech v Písku. Zúčastnili se ale i přehlídky v Rožnově pod Radoštěm a několikrát během posledních let vystoupili v Praze. Festivalové koncerty, vystoupení na vedlejších scénách, různé doprovodné akce i oba průvody městem sledovalo asi 30 000 lidí. Počasí tentokrát příliš nezlobilo a tak organizátoři nemuseli rušit, případně přesouvat pod střechu žádný z pořadů. Naopak, pro velký zájem se opakoval interaktivní pořad pro děti, který autoři nazvali Jak Kuba hezkou písničkou osvobodil princezničku maličkou. Byl to první dudácký festival ve Strakonicích po smrti jeho zakladatele Josefa Režného, avšak pořadatelé, diváci ani samotní účinkující na tohoto charismatického muže nezapomněli. Bylo proto symbolické, že španělský soubor Real Banda de Gaitas při závěrečném koncertě festivalu na Hradním nádvoří zahrál skladbu, kterou vedoucí kapely José Luis Fosho věnoval právě Josefu Režnému. A to je z festivalových perliček všechno. Nashledanou při 22. ročníku Mezinárodního dudáckého festivalu ve Strakonicích, naviděnou v roce 2016.